Čau lidi, vidíte u pokračování mých nejoblíbenějších produktů za rok 2022. Stejně jako každý rok mám problém s tím, že už není letos, ale je to loni. Stejně jako každý rok mám problém, že všude píšu na konci dvojku a ne trojku. Helejte, nekonečný příběh. Ale s čím nemám problém, tak to bylo vybrat těch top nejlepších, v podstatě nevím kolik produktů, neomezovala jsem se na počet, za rok 2022. Jsem trošku překvapená, že tady nemám žádný primer, žádný nový primer, jinak vy víte, že většina těch produktů, které jsem vám ukazovala v loňských letech, tak pořád jako u mě platí a ráda je používám, nebo na ně aspoň ráda vzpomínám, když už je nemám doma, už jsem je spotřebovala. Takže ano, tohleto je zvláštní, nemám žádný nový primer, který bych vám chtěla ukázat, je to podezřelý? Je to podezřelý, víte proč? Protože jsem furt používala ten svůj milovaný Bobbi Brown a ten už jsem dodělala, který byl asi nejlepší primer ever. No takže tady žádný novej nemám prostě, přátelé. Takže začneme rovnou od make-upu, ale vezmeme to trochu oklikou, jo? A to je už moje téměř dodělaný balení prvního Herborianu CC Red Correct a la Centella Asiatica. Prostě CCčka se Centellou Asiatikou, který je zelený a měl by korigovat červenosti v pleti. Nebo neutralizovat, to je možná lepší slovo. Odpustím se tentokrát přednášku o tom, že pokud nevíte, jaký je rozdíl mezi reálným CC nebo BB creamem asijským versus tím evropským, tak to zkuste vygooglit, protože CCčka ani BBčka rozhodně nejsou produkty, které by byly málo krycí a takový spíš tonovací krémy, jako aby se neřeklo, jo, ne, prosím vás, ne. A ani tenhle to není, protože Herborian je korejská skincare značka, má v sobě kromě jiného taky SPF 25 a kromě té Centelly Asiatiky. Je to báječný CC cream. Já ho používám, jako dneska ho mám na sobě, prosím vás, jo. Samozřejmě s trochou korektoru, jako, ale je fakt famózní a používám ho na takovýto, teď už ani ne, že bych ho používala na jako takovýto klasický denní nošení, ale používám ho i v rámci takovýhleho jako full face make-upu, protože jsem si zvykla na to, že pleť prostě nemusí být za každou cenu dokonalá. A ono, ale tohle to jako působí fakt svěže, hezky, přirozeně a zároveň to opravdu jako přirozeně stáhne ty červené místa, které třeba na pleti máte. Velký rozdíl oproti těm klasickým evropským BBčkům nebo tonovacím krémům je, že ty vypadají na pleti dost nepřirozeně a dělají spíš na té pleti takový jako mikroostrůvky toho pigmentu, ale není to celistvá vrstva, která by vám celistvě sjednocovala tu pleť. A taky je rozdíl v tom, jak si ten produkt poradí v případě právě nějaký nedokonalosti, kterou máte. Třeba já tady mám na čele jako červený pupínek, bradu mám poměrně teď jako plnou stroubku. A právě tyhle ty produkty, jako asijský BBčka a CCčka, se i na těchto těch místech dobře chytají a nevypadají nepřirozeně a nedělají tam takový ty scuky ošklivý, nechutný trochu až. Tak, než vám ukážu 100% svůj nejoblíbenější make-up na světě, tak to vezmeme ještě trochu přes taky skvělý make-up, který je úžasný a který jsem si fakt oblíbila v loňském roce a to je L'Oreal True Match Nude Plumping Tinted Serum s 1% kyselinou hyaluronovou, whatever. Já tenhle make-up teď nepoužívám, protože jsem si ho chytře koupila v letním odstínu, 2 až 3 light, ale je to opravdu úžasný lehonký make-up, který krásně kryje, zase vypadá na pleti velice přirozeně, tak jako byste žádný make-up neměli, fakt a to nepřeháním, jako já tohle většinou moc neříkám. Prostě, když máte na pleti make-up, tak to prostě vypadá, že máte na pleti make-up, jo? Nic takového neexistuje, ale tenhle vypadá fakt jako ultra, ultra přirozeně. Jeden asi z nejpřirozenějších produktů na pleť, jaký jsem kdy měla. Právě v oblasti make-upu. A musím říct, že je fakt neuvěřitelně tenkej, že pro můj mozek je úplně jako mindfuck, že vlastně takhle hodně likvidní tekutej produkt může být takhle hezky krycí a vypadat krásně přirozeně na té pleti. Navíc řada True Match nikdy nebyla od L'Orealu mým favoritem. Tenhle ten make-up to ale totálně zlomil. A fakt vám ho doporučuju, především na léto, kdy jsou hodně vysoké teploty. On teda musím říct, fakt i skvěle vydrží. Já tím, že jsem ho používala převážně v létě, tak musím říct, že při těch vyšších teplotách a v tom dusnu je fakt obdivuhodný, jak tenhle ten make-up krásně vypadá na té pleti. A vy víte, že já mám problém s tím, že se mi jako potí obličej a tak. Tohle je pecka. Tak asi pro vás nebude úplně překvapení, že nejlepší make-up ne v roce 2002 a ne jakoby v celém mém životě doposud
je Trended Up Hydro Stay Silky Serum Foundation, opět s kyselinou hyaluronovou a vitaminovým komplexem SPF 15. OK, když myslíte, že je to důležité tam psát. Já tohle od make-upu nečekám. Oni tady píšou, že by měl vydržet až 12 hodin. Tenhle make-up drží jak přibitej, je tekutej, má nesmyslný krytí, vypadá na pleti božsky, ale ta výdrž, to je prostě neuvěřitelný. Ten efekt je neuvěřitelný. On jako tenhle ten make-up na mojí pleti vypadá nejlíp ze všech make-upů, který jsem kdy zkoušela. A jestli se známe, tak víte, že já jsem jako posedlá zkoušením různých make-upů. Mám co dělat, abych si tenhle ten make-up nekupovala pořád dokola. Mám ho tady už jenom v odstínu 0,40, protože dvě balení té 0,10 už jsem spotřebovala. Je nejlepší, který jsem doposud zkoušela ve svým celým mrzkým životě. Je fakt super. Jediný, co mě drží na úzdě, je teda ten plný šuplík make-upu, který tady mám. A druhá věc, teda to musím říct, je, že je prostě věčně vyprodaný a že je strašně těžce dostupný v DM drogeriích. Takže až ho na něj někde narazím a budu mít zbytečný prachy, tak si jich nakoupím prostě třeba 20 do zásoby, protože tenhle make-up já chci mít doma do konce života. Je fakt boží. Fakt boží. Jestli jste to ještě neskoušeli, měli byste. Já jsem s tímhle make-upem líčila i Čiči na svatbu, kde jsme byli loni, teďkon už. A když jsem tenhle make-up poprvé zkoušela, tak jsem věděla, že tohle bude její svatební make-up, protože prostě ten make-up je neuvěřitelný, co se týče výdrže. Mimochodem, když jsme u make-upu, tak vám musím doporučit, myslím si, že Essence to pořád prodává, je to tahle ta její houbička, taková ta chlupatá. Já jsem si to dokonce i chytře napsala, jmenuje se Essence Multi-Use Airbrush Blender, pokud se nemýlim. A mám ji teda špinavou samozřejmě, protože prostě já ji vždycky houbičky myju před tím, než je chci použít, protože je používám na vlhčený. Tyhle ty chlupatý houbičky, pokud jste ještě neskoušeli, takový ty plyšákoidní, tak za mě je to taky velice dobrá možnost, jak nanášet make-up. Musím říct, že ten efekt těchto těch plyšových textilních houbiček je určitě stojí za vyzkoušení, je zajímavý a mě baví. I když teď teda musím říct, v současné době třeba nejčastěji nanáším tím, že používám to CCčko, tak ho prostě zapracovávám rukama, jo? Takže já už jsem na houbičku nešáhla, ani nepamatuju. Ale jelikož tohle jsou celoroční oblíbenci, tak v průběhu roku 2022 jsem jednu dobu opravdu si hodně užívala tuhle houbičku od Essence. Mimochodem mě taky třeba jako strašně příjemně překvapila klasická houbička od Dermacolu. To už jsem teda spotřebovala, ale zase, kdybyste chtěli nějaký tip na dobrou drogérkovou houbičku na make-up, takovou tu klasickou, normální pěnovou, tak Dermacol. Tak a posuneme se ke kapitole, která rozhodně je podepsaná pod rokem 2022. A to jsou krémové produkty na obličej. Přátelé, kamarádi, nejenom, že dneska mám na sobě jenom sísíčko obyčejný, ale já už si, nevím jak dlouho, od léta, podle mě převážně, když si dělám make-up, tak si dělám kontury, tvářenku a v ideálním případě i rozjasňovač, ale tam jsem ještě nenarazila na úplnýho jako totálního favorita. Ale tvářenku a bronzer se dělám v podstatě z 90% krémovými produktama, když se líčím. Já jsem se prostě zamilovala do krémových produktů v rámci pleťového make-upu a mám tu pro vás hned několik typů. A mohlo by jich tu být mnohem víc, fakt jsem vybrala jenom ty top, jo, prosím vás. Takže něco z těch, který už jsem vám ukazovala v nějakém ze svých haulů, tak to je značka Rose INC. Je to značka, kterou jsem taky objevila díky Katce Zrkadělko a musím říct, že jejich krémové produkty jsou super. Mám teda od nich ještě rozjasňovač, tam jsem trošku na vážkách s tou texturou, ale jejich bronzer a tvářenka, tak to je pecka. Začneme bronzerem. Rose INC Cream Bronzer, mám ho v odstínu Kuai, vůbec nevím, jestli to vyslovuju dobře. Je to bronzer, který můžete dneska vidět na mých, nebo pod mýma lícníma kostma. Je úžasně krémovej, nedělá žádný fleky na pleti, funguje dobře i s make-upem, s klasickým make-upem, což je skvělý. Já ho nanáším stippling brushem klasickým, to je takovej ten štětec, který má dvě různé délky štětin. Vybrala jsem si super odstín, který mi bude jak v zimě, tak si myslím na takovýto přechodný období, pokud chci něco trošku tmavšího. A v létě bych se opálila, tak bych asi sáhla po Anastasia Beverly Hills, jejich krémovým bronzeru, který mám v trošku jako tmavším letnějším odstínu, v takovém jako bronzovějším. Tohle je famózní krémovej bronzer. Opět vřele doporučuju, pokud jste ještě nepropadli krémovým produktům a pořád ještě děláte takový ty jako klasický pudrový věci, jako že přepudrujete celý obličej, bejkujete, potom se na to nanesete pudrový bronzer, pudrovou tvářenku, pudrový rozjasňovač. Zkuste to, jako já mám pocit, dneska jsem se trochu víc zapudrovala T-zónu, prosím vás, trochu víc zapudrovala znamená, že jsem vzala
tenhle ten štětec se zbytkem pudru, prostě někdy z nějakého jiného dne. A takhle jsem to jenom vtlačila jako kolem té zóny, protože jsem věděla, že na mě budou svítit tyhle světla. V normálním případě vezmu jenom tenhle štětec se zbytkama pudru, prostě špinavý štětec, a dám si ho takhle jako pod oči. Já vím, že je to trochu prasárna, jo, ale je to tak. A nikde jinde se nepudruju. Ani dneska tomu není o moc jinak, jak říkám, jenom trošku téčko. Ale ta pleť s těma krémovými produktama vypadá tak svěže, šťavnatě, zdravě. Prostě víte, že já jsem k tomu vždycky inklinovala, že mě vždycky bavila rozjasněná pleť, přirozeně rozjasněná, nebo spíš v té době možná jako extrémně rozjasněná, projasněná pleť. Víte, že jsem měla ráda hodně výrazný rozjasňovače. Dneska popravdě trochu upouštím od ultravýrazných rozjasňovačů a jdu víc do té přirozenosti, do toho přirozeního glow v té pleti. A k tomu mi tyhle krémové produkty pomáhají. Takže bronzer od Rose INC. A potom samozřejmě i jejich tvářenka, je to teda jejich Lip and Cheek Color v odstínu Heliotrope. Na tý je teda značně vidět, jak je použitá, ale je to krásná taková cihlovo-růžová, nebo spíš taková růžová nacihlověla, to asi není slovo, barvička, moc krásná. Opět na naším stippling brushem, ale takovým míň precizním, kdyby vás to zajímalo, tak na ten krémový bronzer já používám tenhle ten stippling brush, nebo já nevím, jak se to jmenuje, je to prostě štětec na make-up od Real Techniques. A na tvářinku mám taky takovejhle, ale trošku v tulipánovějším tvaru 215, taky od Real Techniques. Rose INC, to jsou první zástupci krémových produktů v rámci mojí make-upové rutiny. A podíváme se ještě na jedny. Tu druhou sérii krémových produktů totiž uvidíte v premiéře na tomhle kanále, protože jsem vám ještě nestihla natočit Cult Beauty Haul, jo? Ale už je opravdu hodně dlouho používám. S těmahle těma Joom Sticks jsem totiž už absolvovala i letní festivaly. A bylo to boží, přátelé, bylo to boží. Krémové produkty jsou na léto úplně famózní, ale jak jste si všimli, já je používám i v zimě. Dřív jsem to měla hodně tak jako nastavený, že jsem si ty krémové produkty jela hodně přes léto, ale v zimě jsem se vracela k těm pudrům a teď už se k těm pudrům nějak nedokážu jako zpátky vrátit. Takže, prosím vás, mám tady od Jouer Bloom Bronze and Glow, což je oboustranná tyčinka krémová v odstínu Sunrise a Rose Quartz. Sunrise je nádherný neutrální bronzer, nebo takovej jako konturovací tyčinka, klidně řekněme, a je to fakt boží barva. Rose Quartz je rozjasňovač. Narůžovělej, takové jako Rose Gold, což není úplně můj odstín. A musím říct, že já mám trochu problém u těch krémových rozjasňovačů s tím, že oni jsou takový suší. Asi tím, jak jsou v nich ty třpitečky malinkatý, tak prostě jsou takový suší a nenanášejí se na tu pleť úplně dobře. Takže z tohohle toho dua já bych vám doporučila hlavně tu stranu Sunrise, což je boží, boží, ještě jednou, boží bronzer, respektive konturovací tyčinka. On má opravdu takový jako hodně neutrální odstín. Skvělej odstín podle mě i pro bledule. Já se tomuhle odstínu teďkon v zimě jako hodně věnuju, ale v tom létě byl na mě trošičku jako zbytečně světlej. Co mě trochu znervozňuje je, že už ho tam jako mám, tak to není ani, to jsou tak 2 mm třeba podle mě. OK, to mě zajímá, kolik tam toho produktu celkově třeba bylo. Asi moc ne, přátelé, jestli to byl celkově centiák 2, tak je to moc. OK, to není hezký úplně, to není hezký, takže to nevydrží úplně dlouho. 8,5 gramu, no jasně. Takže pravděpodobně, než vám to ukážu v tom haulu, tak to vypotřebuju, nevadí. Tohle opravdu je skvělá věc a tyhle ty tyčky já vám vřele doporučuju. Neříkám to kvůli tomu, že by mě nějak ultra vyhovovala ta forma té tyčinky konturovací. Já stejně většinou si ten produkt vysunu a rejdím v tom štětcem, protože představa toho, že bych si měla tady takhle udělat čáru tím, tak nechci prostě si porušit ten základ, který mám případně pod tím. Tím myslím make-up, korektor nebo něco podobného, jo. Co bych taky ráda podotkla u současných krémových produktů je, že ale i v případě, že si třeba přepudrujete pleť, protože to jinak nejde, nebo vám to tak vyhovuje, takže současný krémový produkty už opravdu fungují dobře i se zapudrovanou pletí, což je něco, co je báječný. Příkladem toho můžou být všechny ty produkty, které jsem vám tady už teďkon ukázala. A i poslední z nich, což je Jouer Blush and Bloom Cheek and Lip Duo, což je produkt v tom samém principu, oboustranná tyčinka, 8,5 gramu, takže mi pravděpodobně taky asi brzo dojde. A já jsem si vybrala odstín Uplift Me a Amuse Me.
jsou tam vždycky jako dva odstíny, protože dva konce samozřejmě. Tohle je vyloženě produkt, který je určený na tváře, potažmo na rty. U všech těch krémových tvářenek si přečtete, že se dají použít samozřejmě i na rty. Není to nic proti ničemu, já popravdě to úplně nedělám, protože já si nerada dávám věci, které používám na rty i na jiné části obličeje. Je to věc, kterou jsem si kdysi dávno přečetla a prostě od té doby z toho mám trošku, ne fobii, prosím vás, jo, ale fakt narty prostě používám jenom věci, které jsou vyloženě narty, to proto, že tam můžou být zbytky jídla, které vám potom můžou zanést jiný místa na obličeji. Neříkám, že to je nějaká jako realita, pravda nebo něco takového, jenom já se tímhletím pravidlem řídím, takže nikdy tyhle ty krémové produkty nepoužívám zároveň na tváře i narty. Ale jdeme se podívat na konkrétně tohleto duo tvářiny, který je boží. Já samozřejmě víc využívám ten světlejší odstín, který je nádherný, úplně skvostný. Je to krásná, přirozená, taková ta moje oblíbená nude tvářenka, samozřejmě se špetkou růžový. Musím říct, že právě díky krémovým produktům jsem si hodně oblíbila takový ten cute look tvářenky, kdy vlastně nanášíte i trochu přes nos. Zase korejský trochu způsob, že jo, nanášení tvářenky. Z té druhé strany je tvářenka, která je trochu tmavší. Musím říct, že i v létě jsem používala oba dva ty odstíny třeba najednou, že tu tmavší jsem si dala trochu víc jakoby ke spánkům a dopředu jsem si dala tu světlejší. Dá se s tím moc hezky pracovat, čarovat, zkoušet si různé techniky. Takže ano, za mě jsou tyhle tyčinky od Jouer opravdovej objev roku 2022. Abych ty pudrový produkty ale úplně nehejtovala, jo, to bych nerada, já jsem jako nezavnevřela úplně na pudrový produkty, prosím vás, na obličej, to v žádném případě. Tak tady mám něco takové, abych to vyvážila, celou tuhle debatu, a to je luxusní tvářenka, přátelé. Naprosto luxusní tvářenka, kterou jsem dostala v roce 2021, ono je to těžký s tím loni a předloni teďkon, k Vánocům, je od Pat McGrath Labs a je fakt nádherná. Je to jejich Skin Fetish Divine Blush v odstínu Flirtatious, což je krásná růžovka a musím říct, že mě jako těší, že i když ji hojně jsem přes ten rok používala, takže je tam pořád vidět trošku ten emboss, který je kouzelný u téhle tvářenky. A je to fakt jako luxusní, nádherná tvářenečka, tak krásná, že mám z toho chutí si ji teď trochu nanést na svoje tváře. Protože proč ne? Proč ne vypadat jako Marfuška? Já ji fakt zbožňuju, ona je ultra přirozená na těch tvářích. A vy víte, že já jsem hodně zastáncem, nebo u těch pudrových produktů jsem hodně byla zastáncem takových jako přirozených tvářenek v takových hodně nude tónech. A tahle ta růžovka byla vlastně takovým trochu mým jako přemostěním mezi těma nude a trochu víc růžovějšíma tvářenkama, který podle mě vypadají jako skvostně. Já už jsem koukala na i jiný odstíny, protože bych ráda tuhle tvářenku měla doma i v jiných odstínech. Ale musím se přiznat, že mě Pat McGrath úplně svoji škálu odstínů jako neuspokojuje, takže zatím žádnou jinou koupit neplánuju. No a stala se nám zajímavá věc. Myslím si, že loni se mi povedlo, že jsem neměla žádný oblíbený produkt na rty. Žádný, který by jako se nějak vyvyšoval nad těma ostatníma, který jsem v tom roce zkoušela. A letos, přátelé, je to oční stín, paletka očních stínů. Myslím si, že to je poprvé, ale fakt nemám nic, co bych vám už neukazovala. Nic, co by zastupovalo rok 2022, takže my se prosím vás rovnou posuneme rychle přes oči jenom s jednou řasenkou k rtům, kde toho letos mám celkem dost. Řasenku, kterou vám chci tady ukázat a která podle mě fakt stojí za to a velice mě překvapila, je Maybelline Total Temptation Mascara v odstínu Deep Cocoa, což je důležitý. Myslím si, že tu černou jsem dokonce zkoušela a nebyla jsem z ní nadšená, ale tahle ta hnědá, tmavě hnědá, je famózní. Jakože tahle hnědá řasenka dělá tak krásný řasy, navíc hezky drží na řasách, neobtiskává se, jako já musím říct, že je super. Pokud jste neskoušeli ještě hnědou řasenku na očích, já o tom dost často zase na svém kanále mluvím, je to look, který já ráda využívám v rámci takového jako denodenního nošení, kdy nemám úplně nějak extra silný make-up. A musím říct, že tahle ta hnědá maskara je něco, co jsem nosila, jakože i dneska jsem přemýšlela, jestli se dám hnědou nebo černou řasenku, popravdě, k tomuhle tomu výraznému líčení očí. Pro moje řasy, které prostě nesnesou úplně řasenky se silikonovými kartáčkama, tak tenhle kartáček je ideální. Ta barva je taková jako hodně
plná, takže je opravdu jako hodně tmavá. Nikdo, kdo to nebude vědět, určitě nepozná, že máte na řasách hnědou a ne černou řasenku. Samozřejmě k nějakým takovýmhle jako výraznějším lookům, pokud chcete tomu přidat trochu víc jako dimenze, tak ta černá je zajímavější, ale myslím si, že i s tou hnědou by to vypadalo jako zajímavý takový jako monochromatický look. Nevím, vyzkouším možná někdy příště, ale jak říkám, já ji ráda nosím s takovýma jako přirozenějšíma make-upama. No a než se vrhneme na rty, tak já většinou fixuju make-up. Je to jako různý. Někdy fixuju make-up před trtěnkou, někdy až po ní. Každopádně dneska to uděláme před ní. Tak jako hypoteticky v rámci tohohle videa. A to tímhletím The Pore Professional Super Setter od Benefitu. Já jsem z začátku nebyla z tohohle toho fixačního spreje nějak nadšená a čím víc jsem se ho používala, tím víc jsem ho oceňovala. Musím říct, že to je vlastně takový jako dobrý krok. Pokud hledáte něco vyváženějšího mezi třeba Urban Decay All Nighterem, což je fakt jako ostrej, hodně silný fixátor make-upu, který já určitě nepoužívám na denodenní bázi. A něco mezi takovým jako lehčím, jako ala růžová voda, prostě takovým jako lehčím, svěžejším, Belo, děkuju, se mi snaží pomoct, ale já ji nerozumím. Lehčím, svěžejším setting sprayem jsem chtěla říct. Tenhle setting spray má totiž ultra jemnou střičku, zároveň fixuje velice dobře a ne ale tak, že by vám úplně jako stvrdnul ten make-up na obličeji. Je to fakt dobrý setting spray a pravděpodobně se nebudu bránit tomu, abych si ho někdy v budoucnu pořídila znova. Fakt super věc. Tak a jdeme na ty produkty Narty. Já tady jednoznačně musím zmínit, doufám, že už se mi nezmiňovalo loni, že jsem to jako nepřehlídla, ale musím zmínit nejlepší tušky Narty, které jsem kdy zkoušela. Ano, nedají se tady u nás sehnat v drogerii nebo v Sephoře, ale dají se úplně normálně objednat z e-shopu, z kterého neplatíte žádný clo, DPHčko nebo nic takového. Jsou to Lip Crayons od LH Cosmetics, což je kosmetická značka Lindy Holberg, což je světově uznávaná vizážistka, spíš make-up artistka. A ona vydala tuhle tu nude řadu lip linerů, tužek, konturovacích narty. A musím říct, že já je miluju, jsou neuvěřitelný, jsou nádherný a chtěla bych, aby v téhle sérii vyšlo mnohem víc odstínů. Chtěla bych si od ní pořídit prostě všechny barvy, které má, protože tohle jsou nejlepší tušky narty, které jsem kdy zkoušela. Měla jsem spíš vždycky jako zkušenost s těma drogerkovejma, ale víte, že jsem milovala třeba takový ty starší Essence tušky narty, které byly skvělý, ale s těmhle se vůbec nedají srovnávat, protože tyhle ty tušky narty, prosím vás, držej jak helvétská víra. To je neuvěřitelný, jak tohle to drží na těch rtech. Jako já, když třeba i tuhle tušku použiju někdy s leskem a pak si jako vykašlu na to, abych si ho reaplikovala, tak si prostě všimnu po, já nevím, x hodinách jídle, pití a tak dále, že ta kontura prostě kolem těch rtů pořád je neuvěřitelný. Fakt to vyzkoušejte, stojí to za to. LH Cosmetics je stránka, kde se zaregistrujete, tak tam mají poměrně často nějaký, nebo ne často, ale určitě se tam dají vychytat nějaký slevový akce. Já jsem kupovala tyhle tušky všechny jako set, takže se to vyplatí. Jako fakt to stojí za vyzkoušení. Navíc něco jako tuška narty je v současné době poměrně jako aktuální téma, hodně se to řeší. Trošku se vrací, že jo, k těm 90-kovým konturám těch rtů, i když v takový zase jako trochu víc estetičtější, současnější verzi. Tohle byste určitě měli vyzkoušet. Tak, potom musím vám tady určitě ukázat svoji oblíbenou rtěnku za uplynulý rok a to svoji oblíbenou červenou rtěnku a to rtěnku, která není tekutá, ale je kompaktní a ukazuju vám ji tady proto, právě teď. Protože tahle rtěnka, i když je kompaktní a je v takovémhle ultravýrazným nádherným odstínu mimochodem, je to krásná, asi nejhezčí červená, kterou ve své sbírce mám, tak ona drží krásně na těch rtech, vypadá na nich velice přirozeně, je hyperpigmentovaná a fakt musím říct, že na to, že to je kompakt, tak drží úplně skvostně a potom se velice jako přirozeně po mnoha hodinách vytrácí. Je to Fenty Beauty, jejich Mademoiselle Plush Matte Lipstick v odstínu
Madame, já ho hrozně ráda vyslovuju. V posledním Sephora haulu jste mohli vidět, že jsem si tuhle rtěnku pořídila i v dalších odstínech, protože tuhle červenou už mám doma nějaký ten pátek, už možná přes rok, si myslím, ale musím říct, že tyhle rtěnky jsou fakt super. V Sephoře nebo na sephoráckém e-shopu jsou pořád v nějakých slevách. Nevím, jestli se je snaží vyprodat, ale fakt jsou to rtěnky, které stojí za vyzkoušení. Nádherná červená, skvěle drží a ještě k tomu se lehce reaplikuje, protože je prostě v téhletý klasický krémový formě. Tak a na úplný závěr tady mám pro vás dva lesky nerty, který to letos podle mě fakt zvládly na jedničku. A oba dva jsou z drogérky. V kategorii lesků nerty si myslím, že se drogérka drží jako hezky a že jí to jde. První, který chci určitě zmínit a mám doma asi 4 odstín toho lesku, ale vybrala jsem jeden jako zástupce, je Maybelline Lifter Gloss s kyselinou hyaluronovou. Jako proč mají furt tendence to na tu dekorativku psát, jako kdo jim tohle žere? No nic. Vybrala jsem, prosím vás, lesk v odstínu 004 Silk. Oni totiž v téhle řadě mají lesky, které jsou jako víc barevnější a potom, které jsou víc jako šír a mají v sobě třeba nějaký třpitečky. Tyhle lesky určitě znáte, mají velkou škálu odstínů, taky mají tyhle ty jumbo aplikátory a musím říct, že já je mám moc ráda. Podle mě ty lesky jsou krásný, nelepěj na rtech, hezky vydržej, mají opravdu jako zajímavou škálu odstínů, proto mám doma 4, prosím vás. To jumbo velký balení je jako pěkný, ale je trošku horší na skladování, to se budem povídat, tak to kdybych chtěla být trochu hnidopich, tak bych jim vytkla. Ale chtěla jsem říct ještě něco strašně podstatného a teď nevím, co to. Jo, vím, že co na nich nejvíc oceňuju je, že jsou to podle mě taková jako drogerková verze Fenty Beauty. Mě tyhle ty lesky strašně připomínají moje milované Fenty Beauty, což jsou za mě famózní, asi nejlepší lesky narty, o kterých jste u mě slyšeli už 100 000krát. Ale pokud nechcete investovat do dražšího lesku narty, tak podle mě tenhle ten od Maybelline je dobrá cesta. No a zakončíme to ultra levným produktem, v ultra levným balení, který musím říct, že na něm fakt nemám ráda, ale je to lesk, který mám na rtech i dneska, už trošku jako omluvený, takže bychom si to mohli refreshnout, ať ho vidíte v plný parádě. Nejhorší na něm je ta chuť. On je sice, jak vidíte, nádherně lesklý, fakt vypadá na těch rtech luxusně, jo. To na něm zbožňuju, ale tím, jak je hodně tekutej, tak já mám pocit, že se mi trošku jako přelejvá na zuby. A vždycky, když si je jako oblíznu, tak cítím takovou tu jemnou, levnou, jsem chtěla říct, levnou chuť, lomenou vůni takových těch dětských lesků. 90-kový děti mě určitě pochopějí. Prosím vás, bavíme se tady celou dobu o lesku od Essence z řady Juicy Bomb, což jsou jejich shiny lip glosses, nebo shiny lesky narty, který ovládly TikTok samozřejmě. Já mám zatím doma jenom tenhle ten jeden odstín. Už dlouho jsem na lovu toho zeleného, který je prej nejlepší. A mám tady odstín 02 Lovely Raspberry. Já si myslím, že fakt ten efekt na těch rtech je krásný. Dělají nádherný takový jako wet lips. Jo, ten efekt těch mokrých rtů, nemají v sobě žádný třpitečky. Ty odstíny podle mě nejsou úplně moc důležitý, protože všechny jsou takový jako polotransparentní a na těch rtech si ve finále nevšimnete, který odstín jako máte. To ultralevný dětský balení a ta ultralevná dětská vůně, lomeno chuť, jsou věci, které tomu lesku jako, který mě trochu jako vaděj, ale rozhodně mě neomezují v tom, abych ho používala a používám ho dost často. A ten efekt jeho mám fakt ráda. Tak a to byl poslední produkt videa o oblíbencích z dekorativky roku 2022. Rozhodně mě v komentářích našetřete a napište mi, jaký byl ten váš nejoblíbenější produkt. 1, 2, 5, to je jedno. Rozepište se, jak je libo. Já chci znát vaše oblíbence loňského roku, vaše objevy loňského roku, protože vy mě strašně inspirujete, to víte. A já nechci o nic přijít, jo? Takže mě prosím vás dole fakt dejte vědět. A já se s vámi budu těšit zase někdy příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau, čau.